Katka tě donutil? Vyřít věci? Adam, pojď tady, Adame, do kraje. Nechej, nechej, Peťo. Peťo, nechej. Sorry, Peťo. A hned mu to tam dej. Gol! Výborné. Super. Pojď to uzavřít! Pál, pěkná stěla! Měl být první Filip! Pál! Dejte to první. Thank you.
ukáže, já tu máš mizernou, těžko se ti hledá.